Odjet od druhého nástupiště z koleje 4A
vlak LE číslo 413 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17:31, který dále pokračuje ve směru Bohumín, bude na svém příjezdu asi 40 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Train delay announcement. The train LE number 413 of Leo Express Company from Praha hlavní nádraží scheduled departure at 5:32 p.m. going on to Bohumín is about 14 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, prosíme pozor. U prvního nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti.
cestující, prosíme pozor. U prvního nástupiště bude projíždět.
cestující. Osobní vlak číslo 5054 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede ke druhému nástupišti na čtvrtou kolej západní část. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 18 hodin 20 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 413 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 17 hodin 31 minutu, který dále pokračuje ve směru Bohumín, bude na svém příjezdu asi 50 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Train delay announcement. The train LE number 413 of Leo Express Company from Praha hlavní nádraží scheduled departure at 5:32 p.m. going on to Bohumín is about 50 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Číslo 5054 společnosti České dráhy směr Pardubice hlavní nádraží, který odjet od druhého nástupiště ze čtvrté koleje západní část. Vážení cestující, prosíme pozor. U prvního nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 5054 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 18 hodin 20 minut, odjede od druhého nástupiště ze čtvrté koleje západní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 862 Svitava Rinky R19 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 18 hodin 24 minuty. Train LE number 12411 of Leo Express Company from Praha.
75 společnosti Leo Express ve směru Moravský
413 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín, přijede k prvnímu nástupišti na třetí kolej. Attention please, platform change announcement. The delay train LE number 413 of Leo Express Company from Praha hlavní nádraží will arrive platform 1 track number 3. Spoždění vlak LE číslo 413 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží přijede prvnímu nástupišti na třetí koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd 17:32. Ladies and gentlemen, the delay train LE number 413 of Leo Express Company from Praha hlavní nádraží is approaching platform 1 track number 3. The train goes on to Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, Ostrava, hlavní nádraží, and Bohumín. Scheduled departure at 5:32 p.m. Vážení cestující, spožděný vlak LE číslo 1241 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Staré město u Uherského hradiště. Pravidelný odjezd 18:30. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 5019 společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd v 18:45, který dále pokračuje ve směru Česká Třebová, bude na svém příjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu předjíždění vlakem vyšší kategorie. Omluvte prosím zpoždění vlaku. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 71 společnosti Leo Express ve směru Moravský Karlov, pravidelný odjezd 18:45, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se
číslem 71-75 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov, který odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Přestupujte do osobního vlaku číslo 71-75 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov, který odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Vážení cestující, prosíme pozor. U prvního nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 50-19 společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd v 18:45, který dále pokračuje ve směru Česká Třebová, bude na svém příjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu předjíždění vlakem vyšší kategorie. Omluvte prosím zpoždění vlaku.
cestující. Osobní vlak číslo 15056 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede ke druhému nástupišti na čtvrtou kolej západní část. Vlak dále pokračuje ve směru Vysoké Mýto město, pravidelný odjezd 19 hodin 20 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 882 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze Slovácky.